Bude se podávat hlášení. Kdo dělá tady Bčka Olča? No. A kdo spojuje Koukej. No právě, no. To já budu koukat, ale... Jdem. Budeš dělat to, co dělá Segra. To je, jo? Tak jo, dobrý, tak to mi stačí takhle, na to budu koukat jenom. Pozor, připravte, co to je? Jdem. Jedu. Hezký koš. Ty tam mohla to Bčko dát, klidně. A to, že tam pořádně, dobře. Hezky, holky, hezky! Aby nás točíme, utáhneme, jdem a do vody! Voda! A saj! Sajem. Dobrý je to, jdem! Romane, uhni se!